Takže ale já tě vítám u mého FARMVlogu. Dneska jsem trošku dělal trošku změnu, co jsem chtěl vyzkoušet novýho, tak uvidíme, jak se vám to bude líbit. Takovýhle styl, neříkám, že to budu dělat furt, ale uvidíme, jak se vám to bude líbit. Tenhle styl FARMVlogu. Tak, já si tady ještě upravím kamerku. Uvidíme podle toho, jestli něco viděli. Uvidíme, jak se vám to vůbec bude líbit, takovýhle tip. Tak. Je to třeba takhle. Takhle to hodíme. Tak. Začali jsme ještě hnoj po kukuřice jedno pole, co jsme vozili v zimě od chovny. Kvářítka, sračka. Řičí to takový. Tak to snad nevadí, myslím, že ničemu nevadí. Jinak už se začíná připravovat na brambory, takže už to připravuje. Bude navorávat a v týdnu by se mělo začít ještě prosývat, nebo v týdnu, už je půlka týdne. Takže by to snad mělo pokračovat dál. Tak. Vidíme to tam, trošku si to takhle přiblížíme ještě. To máme takhle hezky. Tak. Takže brambory si už taky pojedou. Co se týče GPS, a tohle už máš jenom zasetý. Takže to už je všechno hotové. I právě tohleto pole se jenom zavorá. Takže hnojíme jenom tohle jedno pole. Kukuřice by mělo být kolem 50 hektarů. Takže ne, není úplně hlubo. V loni bylo víc, o 10 hektarů asi, o 10 o 15, ale letos se dá menší výměra o fous. Ono je víc maku, takže se dá o něco víc toho, o něco míň teda kukuřice, když je víc maku. Tak, šupneme to tam. Ještě jedno, to bude stačit, bude plno. Vozí jenom jeden, protože on tady toho moc není, jak to máme jak na to dopoledne, ani ne, si myslím. On nemá cenu zbytečně špinit dvě rozmetadla kvůli takový tražce, takže... Tak. Tak. Tak, naložený bychom ho měli. Tak, šupu tady. A já se vezmu taky do ruky drona. Poletíme se podívat, jak to on bude rozhazovat. Jinak jezdí 165 s RMAčkem 8, podvozek je vlastně z Trambusu. Co se týče toho podvozku, tak, nebo těch tupláků, tak to není úplně nic extra, co se týče do mokrých podmínek. Protože se to hrozně zařezává do půdy a nejde to tak lehce v té půdě, má s tím kolikrát problémy, což není úplně ideální. No. Byly by lepší doma je agro, nějaké agrokola, než tyhle tupláky, protože se prostě zařezává a pak to jde hrozně těžko. Kolikrát se ty kola třeba přestanou točit a táhne to jenom z těch stílat do traktoru a vůbec se to netočí. Což taky není prostě nic moc. No. Tak. Jak říkám, je to jako jenom, že ten hnůj se sem vozil přes zimu, protože z té vodkovny je většinou v zimě špatný sjezd, jakož toho z kopce a většinou ta silnice bývá dost namrzlá nebo zasněžená, tak tady vlastně na tohle pole se to většinou v zimě vozí. Je to taková ta řídka, co je v té chodbě, která se kýdá každý den. Takže většinou to vozí sem, protože by to nemuseli vozit někam daleko a v zimě by se blbě někam dostávali. Takže se to vozí sem, většinou tohle pole, jak se to tak buď nehře,
anebo podle toho, co tady je za plodinu, tak se to buď třeba, když tady je řepka, tak se to v létě rozhodí pod řepky, anebo když tady je pšenice nebo cokoliv jiného, hoře kukuřice, tak se to třeba na podzim rozhází. A nebo jako letos, tak se to nechá až do jara. Myslím, že ještě hodně podniků, co má vlastně RMAčka, u nás máme dvě, ale většinou už jezdí jenom jedno a druhý vlastně jezdí Mega 20 s Pumou kolega. Ten rozhoz a to všechno tam je hrozně znát, jo. Člověk tam toho naloží o hodně víc, tak jasně je to tohle vlastně o kolik generací starší, takže to asi logický. Ale jak říkám, je to hodně znát. Ale furt lepší mít jedno akorát rozmetadlo než žádný, že jo. Ten rozhoz tam taky není úplně nejhorší, co se týče. A hlavně rozdružení toho hnoje. Což Mega udělá parádně, tam to úplně krásně na malý kousíčky rostou, ale je potřeba to hned zapravit. Jako třeba v těch letních měsících. Kdy je fakt teplo, fakt pařák, jo. Tam je potřeba co nejdřív to prostě zavorat, jinak to z toho ten dusík jde pryč a ve finále ten hnůj ztrácí hodnotu a význam, proč tam ten hnůj se dává, no. To je suchý hnůj, už to je pak nemá takovou hodnotu toho dusíku a těch látek, který potřebuje, který tam aplikujeme kvůli tomu, že jo. Takže nejlépe hned zavorat, hned hezky čerství, u nás by měli za chvilku na toho, až tady bude, až něco bude, tak by na to měl vlítnout s Fendem, ale dneska takový pařák nebude, tak to bude lepší. Přece jenom je jaro, takže takový teplo není, ráno bylo kolem jednoho stupně, ono ani teď to není takový teplo, takže to úplně nevadí, když to bude jakože tak dlouho trvat, jo. Jak bychom ještě měli rozjet smykování luk, což bych měl taky snad natáčet, tak uvidíme, jestli se k tomu dostanu. Dneska bychom měli doma sázet brambory, tak přemýšlím, jestli něco a natočím. Já to teda řídit nebudu, ale bude to řídit otec. Ale uvidíme, jestli natočím nějaký falk, možná bychom mohli. Tak se uvidí, jak to bude. A udělá si hezky. Kolem kásku se to objede prvé, hezky to má. Hezky rozhozený rovnoměrně kolem toho. A pojede sem naplnit. Tady nahoře vlastně trčí skála, takže tady většinou to s pluhem jen tak přejede, protože tady trčí skála. Kde to je? Tady to myslím někde je. Bych kecal, tady někde to je. A tady to nemůžu najít. Můžu to najít, nevadí. Ale máme dost polí, kde trčí třeba skály nebo louky, takže tam to trčí dost často. Určitě mi dejte do komentářů zpětnou vazbu, jak se vám tenhle typ vlogu líbí. Jestli byste chtěli třeba další vlogy takovýhle, jestli by se to vyplatilo, jestli se vám to líbí třeba, tak mi určitě dejte vědět. Rád za každou zpětnou vazbu, když pojedete, tak mi mám ještě půlku baterky pojet. Určitě mi dejte vědět do komentářů, jestli se to vyplatí. Nebo aspoň jednou za čas takovouhle změnu. Myslím si, že ještě jsem to neviděl někde takhle komentovaný z dronu. Ono to asi kolikrát ani tak nejde. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Myslím si, že to je takový zajímavý zpestření to je, takže si myslím, že to není nic tak tak hroznýho, doufám, že to aspoň trošku zaujíme, no, uvidíme. Neříkám, nebudu to dělat pokaždý, protože pokaždý to nejde, není to možný. A taky vás to asi za chvilku nebavilo. Takže se na to, tak, teď jsem na couvé. Vždycky jsem na couvé k tomu. A naložíme ho. Tak, já si takhle hodím kamerku.
Teď si hodíme kameru. Takhle. Hodíme takhle spíš. Takhle ji necháme takhle. Tak. Takhle a vyrážíme to naložit. Další rozmetadlo. Jinak všem díky za podporu, co to se neustále sledují, sdílej na Instagramu. Pokouším se všechno nějak tak sdílet zpátky, když nám označíte na tý Instastory. Já si toho nesmírně vážím, že mi tam takhle sdílíte tohle. Fakt jsem za to rád, takže moc děkuju. Moc děkuji všem. Jsem za to rád, nesmírně. Ty čura. Já jsem dneska zapověděl svačinu a on mi tady... Já jsem se zapověděl svačinu doma. A už mi bylo blbý se po druhý vracel, protože jsem se už jednou vracel domů skrz flešku. A už mi bylo domů se blbý vracel po druhý kvůli svačině. A teď mi tady dělá kolega chutě. Jak si krásně dává svačinu. No a tady je prostě, jak se říká, no, suším hubu prostě. Nemám nic, musím počkat na oběd. No víš jo, jen si dej. Mě provokuj. Jen si dej, to víš jo, přesně, jen si dej, ty pravý týden. Přesně tak, jen mu to řekněte. Tak. Ještě jednu mu tam švihnem. Tak. Šoupnem to tam. Tak, ještě jednu tam šoupnem. Takovou malinkou jenom, ale... Dobrá, dobrá, tak. Abych si z toho vyfotil aspoň na úvodku něco. Já doufám, že se vám FARMVlog líbil. Je to takový krátký, jenom, že nevím, ve finále u toho hnoje to takový, není takový záživný extra, si myslím. Ještě vám tady, ještě teda poletíme k němu. Uděláme se, on teda už je jako klasický, to jsem, jak jsem řekl. Co je hodně problém u těchto rozmetadel, tak jsou skříně. Nebo co se týče u nás, tak není rok, aby se třeba neměnila skříň. Dost často přeskočí pás, nebo se urve laťka. To se taky často stává. Je to i díky těm kamenům, co prostě tam, tomu se nevyhnou, občas to prostě zabořím hlouběji, tu lžíc nechtíc, nebo už prostě, když se přihrnuje hnůj, nebo někdy se prostě tam dostane ten kamen, tak to může prostě poškodit, no, bohužel. Bohužel, takhle to bohužel je, no. Tak jo, já doufám, že se vám FARMVlog líbil. Jestli jo, tak určitě dej like, komentuj, dílej. Pokud teda chceš, nutit tě nemůžu. Pokud je něco, nějaká otázka nebo něco, tak určitě dej vidět do komentářů. A měj hezký den. A doufám, že se ti tenhle FARMVlog líbil, bylo to trošku něco jiného. Zkoušíme asi nějaký jiný věci trošku, což si myslím, že není na škodu. A co říct? Já se s tebou loučím. A ještě co se týče videí, FARMVlogy většinou vycházejí v neděli. Někdy se může stát, že je vydám v týdnu, když toho bude víc, což se třeba může jednat o tohle video. Protože mám toho natočeno teď nějak to pomalu na měsíc dopředu.
protože pak už se prostě nenatočí to, co jsem natáčel. Tak už se prostě nenatočí znova, tak to udělám nějak takhle. Takže jo, já doufám, že ten farlok líbil a u dalšího videa se měj a zdar.